Čus internete, tady je Jenny Drry a hlásím se dalším podcastem a dneska se chci bavit o LGTB, transgender, debinárních lidech, prostě všechny tyhle ty věci. Já sám úplně přesně se v tom nevyznám, nebo nevím, co všechno novýho třeba za tu dobu, než na ten podcast natočím a ještě než ho vydám, tak jako vznikne novýho. Ale chci se bavit o tom, že lidi říkají, že je to trend a já si za to chci trošku stoupnout, ale zároveň i jako obhajit LGTB, protože si myslím, že na to koukáme všichni tak trošku jako špatně, nebo spousta z nás na to kouká špatně. Protože LGTB opravdu je trend. Je opravdu trend uh, být uh, bisexuál, je opravdu trend vlastně jako tak nějak řešit transgender, řešit svoje pohlaví, řešit tyhle ty věci. Ale je to trend v tom smyslu, že, a to si myslím, že většinu lidí právě nasere, LGTB je trend v tom smyslu, že teďko 12-letá holka prostě může říct, že je bisexuálka a lidi to štve, jelikož si myslí, ty to děláš jenom kvůli tomu, že je to cool, ale nekoukáme na to z toho pohledu, že OK, tak to dělá jenom kvůli tomu, že je to cool, ale ta věc, kterou bychom měli brát pozitivně, je, že to vůbec může udělat a nikdo ji neodsuzuje. O to jde. Předtím jste to nemohli udělat, ani když jste opravdu bisexuální byli. Ani když jste se cítili, jako, že, jste žena v mužském mužským těle. Omlouvám se, nebude to korektní, jo? snažím se, snažím se říct, vole, pocity, nesnažím se někoho schodit, takže omlouvám se, jestli řeknu nějaký špatný, tohleto, to, to nějaký, nějaký politicky nekorektní prostě pojmenování, ale prosím, snažte se vnímat tu message. Uh, LGTB je prostě trend v tom, že teďko ty lidi, teďko ty mladší, který třeba ve výsledku jako, kdo z nás věděl, co v desíti, ve čtrnácti, 15, patnácti, ve dvaceti, já teďko nevím, co ve výsledku pořádně jsem, co chci dělat, co mě naplňuje a takhle, pořád se hledáme. A když ve 13, v 10, 12, já nevím, ale prostě řekne holka, že je bisexuálka, tak to všichni ukamenují kvůli tomu, že si myslej, že ty si kodují život a to, a tohleto a prostě děláš ten kvůli tomu, aby si všichni řekli, že jsou to. A chlapi to samozřejmě se protože najednou na základce vole, když ti prostě, když holka, kterou, která se ti líbí, řekne, že je bisexuálka, tak ti to prostě na a budeš si říkat, ty vole, je ten jejich trend, jenom prostě klasický to přemýšlení, svalování vedy na někoho jiného. Každopádně, to, co chci říct, je, že prostě je to trend, ano, je to trend, ale díky tomu, že teďko ty mladí můžou říct, hele, já jsem tohleto, já chci tohleto, já se cítím jako tohleto, já se cítím jako tohle, tak se otevřely dveře těm lidem, kteří to takhle cítili několik desítek let, nebo kteří to cítili v 60. letech a nemohli s tím nic udělat, protože by je ukřižovali. Protože prostě chlapi nemohli být protože chlapi prostě radši šli za KFC, no za KFC asi nebylo v tu dobu, já nevím, vole, nějaký, za nějaký stánek z párek v Krohlíku, víš, tam se mu protože ne, pak si za, za manželkama domů, protože nemohli říct, že jsou gejové, protože to nikdo nepřijímal. A teď, jakož to přijímáme, jakož jsme otevřenější, jsme tolerantnější, prostě jako tak nějak vnímáme ty lidi a snažíme se pochopit ostatní, což je dobře, tak samozřejmě tam jsou i tyhle ty, tyhle ty, nechci říct silný, nechci říct, jako nejhlasitější nejhlasitější lidi, kteří za buď toho využívají trochu, ano, anebo ty, kteří se snaží to prostě schodit tím, že to úplně celý jako zridikulují, že z toho udělají humornou, humornou tu jako no buď si tohleto, no buď si tohleto a snaží se vlastně jako svobodu ostatních schodit na základě toho, že jim se něco nelíbí. Protože ano, když začne mluvit člověk takhle a prostě má ty takhle a takhle, tak jasně, že je to divný, ale je to divný tobě, protože ty nejseš v tom, pro tebe je to z normy, pro tebe je to něco jiného, protože ty se s těma lidma nevídáš. Mně je to, já chci říct nepříjemný, nepříjemný mi to není, ale nevím, jak se chovat. To je stejné, jako když uvidím člověka, který nemá jedno oko. OK, všem je nám, všem je nám divný, máme takový divný pocit toho, že nevíme, kam se máme koukat, co máme dělat, to Nebo když člověk nemá ruku, anebo Dobře, okáhle, teď to přeježdu, ale co když vyjdeš do restaurace, která bude prostě. Vyjdeš do české restaurace a bude tě tam obslovat Černoch? Tak se taky budeš prostě koukat divně. Není to, že bychom, že bychom si řekli, ty vole, co tady kurva dělá, tenhle, ten černý vole odpad, nebo já nevím, ale je to prostě o tom, že nejsiš na to zvyklý. Stejně jako kdyby jsi šel do čínské restaurace a absolvoval tě tam bělo. To není, že je to špatně, není, že tomu, že si myslíme, že to tak nemá být, ale je to prostě zvláštní. Je to pro nás zvláštní, takže když prostě přijde člověk a bude mluvit takhle, tak si řekneš, co je to za buznu. Ale prostě říkáš to jenom kvůli tomu, že je to tvůj obraný obraní, obraná, obraný, mechanismus na to, aby se vy vypořádal s něčím, co tobě vlastně není, nepřijde normální, to tobě nepřijde standardní. Co prostě vyřazuje se z tvojí, tvojí nějaký normy, na kterou ty si zvyklej. Takže ano, LGTB je trend, Některý lidi ho využívají jako trend, ale já si upřímně nemyslím, že je to špatně, jelikož díky tomu, i když to prostě některý lidi zneužívají, nebo některý lidi to třeba dělají jenom na to, aby prostě vypadali cool a tohle a samozřejmě jako taky pro holky je daleko lehčí říct, že je bisexuálka, než pro chlapa, že je bisexuál. Jako myslím si, že bisexualita u ženských je několik set, proc, několik setkrát procentnější nebo několik setkrát větší než u chlapů. Možná tam, nevím. Možná jsem ignorant tak já, ale myslím si, že je prostě důležité vnímat to takhle. Nevnímat to jako, hele, mně se to nelíbí, tak je to všechno špatný, protože to zase hážíme všichni do jednoho pytle, ale prostě koukat na to, dobře, budu, i kdyby to mělo být to blbý slovo, který nechci říct, ale tolerovat něco, co člověk dělá, na základě toho, že další člověk pak může mít žít uh, svůj svobodný život a mě to vlastně nic neudělá, Mně nic neovlivňuje. Mně neovlivní to, že tam ten člověk je ký, nebo tam ten člověk, že se uh, prezentuje jako nebydární, nebo tohleto, tohleto. Jde jenom o to, že nás to sere, protože si myslím, že spousta lidí, spoustu lidí se LGTB, protože LGTB a tyhle ty transgender a takhle opravdu přišli na to, kdo jsou. A my, spousta z nás furt neví, kdo jsme a sere nás vlastně, že oni mají koule na to udělat to, co je opravdu dělá šťastným a v čem se opravdu cítí svobodně a v čem se opravdu cítí jako ve svém těle a my to nemáme. A proto nás to sere. My si vlastně, my si vlastně jako, kurva, jedno to, vypadlo mi to jedno slovo. Vyřizujem, ne? Vyřizujem. My jako naše mindráky si vyplej, vyplejtváme na tom, že někdo se cítí líp než my vlastně. Protože oni vás mají v píči. Ano, jak říkám, někteří lidi to udělají kvůli tomu, protože je to prostě cool, protože je to trend, protože je to tohleto. Ale my si neuvědomujete, jaký je narodit se do tohohle do téhle generace. Kdy přesně nám to připadá třeba trošku divný. Nám lidem nad já, mě je 27. Takže nám lidem třeba na 20 prostě to bude připadat určitě trošku divný. Když možná to 25, našim rodičům to bude 100% připadat divný. Ale oni se nenarodili v tomhle oni to nebyli. Oni prostě nemají tuhle tu perspektivu, je to pro ně jiná norma, je to pro ně úplně jiný, než byli zvyklí a proto je to i třeba těžko spolknutelný. Takže ano, LGTBQ je trend, ale rozhodně ne v tom smyslu, kterým ho prezentujete vy.